Když tady mají takový večelce. Tadyhle asi prostě nepřejedem. A z toho vajíčka se už klube. Taky, tam je dírka, už se to tam hejbe. Kostatí, nebo i na zem. To je krasavé. A vypadá, jako by byl mokrej. Ujeli jsme od našeho klacku. Tady máš další, jestli se chceš odstrčit. To bys chtěl vědět, kde se čví. No, my tě pustíme. Ale vůbec si z nás nic nedělá. Prosím?